Dar lidi, takže tady to je třetí díl Team Fortress a mám tu svýho kámoše, který tu bude natáčet se mnou. A budem hrát zase mapu Port a tentokrát si zahrajem Zapira. Takže jak vysvětloval jsem pro ty nováčky, jak se instaluje Steam, takže by to neměl být problém. No takže teď jdeme na tu mapu. Pyro na něj celkem umím. Trochu. Levým tlačítkem myši se spouští plamenomet, čili vlastně z toho vychází oheň. A pravým to se dělá takzvané pušování, to znamená, že hráče odpouknete, nebo když na vás letí, nevím, raketa nebo šíp z luku a zmáčknete to, tak to vlastně odhodí na toho protihráče. No, dobrý. Takže tady to byly vlastnosti plamenometu. Má 175 životů, teda myslím, že 175, myslím, že jo. Je odolný proti ohni, ale stejně mu to ubírá, jenom že nehoří. A nevím, je to, podle mě je to dost velký tapek, takže jako to. Nevím, já zase si zahraju za věci, pak si tam dám zase základní věci, abyste věděli, jak to s nima začít, jak s nima začínat a tedy. No a pak zase bude konec a natočím čtvrtý díl za Dílomena. Já ještě tak nevím, jestli vám to tady kolega říkal, ale u všech postaviček na Team Fortress, když zmáčknete Gčko, nebo tak to udělá takzvaný down. A to vlastně ta postavička tím něco udělá, nevím, že třeba tleská nebo udělá do pozoru, jako třeba Soldier. A také jsou taunty, které dokáží zabíjet. Třeba u Heavyho je to se základní výbavou jenom jeho pěstí, když zmáčknete teda Gčko, čili tam, tak vlastně udělá rukou, že vystřelí a toto proti hráče zneškodí. No a nebo třeba, si dám toto. Takže nebo třeba u snipera, když máte luk, tak on jakoby si vytáhne jeden šíp a řekne step a probodne mu hlavu. No. Ale to jde jenom v případě, jo, počkáte, já počkat. Jo, dobrý. Ok, takže teď bude začát. Plamenomet Backburn? To je něco novýho to? Ne, co to je za... Tohle je Foligistinátor, to není Backburner. Co to je? Já už jsem viděl, to je zajímavé, že já jsem viděl už hodně takovýchhle hráčů, co mají věci, co se vůbec neprodávají v obchodě. Viděl jsem třeba, jako nedávno jsem hrál na jedné mapě a tam byl sniper a měl snipera, kterýho jsem v životě neviděl, takový vojenský, který se vůbec neprodává. Hezky, jo. Doufám, že to bude někde poblíž lékárny. Ok, takže scoutne se jejich kufřík, takže to dáme. Určitě, snad. Hraje se do 20 kufříků. To máte vidět dole. A koukejte, jak zase jinou značkou. Like a boss. A je za mnou, ano. Já to věděl. Měl Backburner, takže mi dával kritiky, ano, takže to nevadí. Ale třeba když... jo. Máte vlastně, u každého hráče máte základní zbraň, to je třeba tady u něj plamenomet, pak máte vlastně tu druhou, to je ta menší, to je třeba tohle, a pak tu poslední, to je většinou jen prostě sekera, značka, u Heavyho jsou pěstí, protože
on je velký, nebo mačeta u snipera, no a tak. To bylo těsné. Jo, a když máte to takzvaně no, hele, já si jdu. No tak to je vedle náboru vlevo, to je jenom u poligistinátoru, takže když tady je Spice, dobro. A tak, no to je jedno. Tak když to prostě zmačnete taunt, nebo pravý tlačítko myši, jako nám udělá ten taunt a máte kritiky na určitou dobu a doplní se vám celý HP. Ještě vám řeknu jednu věc o Pyrovi, že se neví, on vlastně je takový tajemný, vůbec nikdo neví, jestli je to kluk, holka, nikdy ho nikdo neviděl pod maskou. Někdo si myslí, že je to kluk, někdo zase holka, někdo myslí, že to je, nevím, nějaký model. Ale v podstatě oni Chová se jako od Valve slíbili, že ho odhalej. Hej, počkej. On byl zarobata normálně, vidíš to? Jo. To je ten bot? To teda to je ten bot? Může být, ne, to může být, Král. to může být takovýhle oblak. To nebude taky král. No, se vrátíme ke hře. Ne. Ale taky mám hře, no. Jeden život má. Prostě vsadím, že měl jeden život. Jeden podle mě ani neměl. Takže to podle. Tady jde spát, protože je přelačený za mě, ale já vím, že jsem znám. Takhle je další. Dávejte si pozor v té hře jakoby na soldier, protože oni vypouštějí, jakoby vystřelují ty rakety a to jako dokáže hodně ublížit. Nebo na sniper. Ne, já ho nestačil uhasit. Někde bývají ukrytí a pak vám střelej to. Hele, jeden stačí jenom ho jednou zapálit. A mám jo. Ano, jak vidíte, doplnilo se mi celý život a má kritický zásah. Teď se mi to nesmírně to znamená, že mu to umírá. Samozřejmě. Takže zbývá nám ještě 7 minut, takže to nějak dopaříme. Pak zbývajících 3 minuty dáme za základní zbraně a pak to jenom to by ukaž, zkusím ukázat potom někde, až hebneš, tak na tom spawnu ukaž ty tam. to by bylo dobrý. Ok, takže na tu Sentrinu si vyměníte do zbraně. Nejlépe backbar, ne, smrdí ti prdel. To je za jméno. To znamená, to si můžete, to dostanete vlastně, jak se to jmenuje? Name tag. No a to si můžete přejmenovat vlastně jakýkoliv před. No, takže já si vezmu asi Degrees. Ne, backbar, to si vezmu, to je nejlepší. Každý tam. Gčkem. To dělá uvětšen, potom tímhletím. Tímhletím tak tím zrovna zabije Pyro, když to udělá do někoho blízka. Tohle to hraje na kytaru, to vám začne vám se no. A tímhletím způsobem to můžete zkusit u každého. Gčka. Teda zmáčknete Gčko a ukáže, co dělá Tamhle. No, let's go. To je soldier. To je taky hajdu. Počkej, ano, to je RTD. Když děláte RTD, tak se vezmete třeba náhodně, že jste barvoslepý, nebo jste zhulený, nebo klidně i třeba, nevím, že máte najednou 1000 životů, který se vám odečítají postupně. To je stejný jako Pyrovize. To je vlastně, to dostanete, to jsou do brejle na Pyra.
On je totiž taky celkem takový zhulený, vypadá a to vidíte potom, když si je nasadíte, jak to vidíte vlastně svět. Tak to je zvláštní, všude jsou kytičky, vydáte. Ale mě se s tím teda popravdě docela blbě. Mám nějaký, proto jsem je vymazal. Dobre. A pušnu. Yes. Jak se to pušuje, jak je pušuje? Právě počkej, než No, udělala pořádek. Já vám to ukážu na nějakým soudžerovi. Prostě na nějakým... No, teď to můžeme přistát. Ale teď do mě šel kulometem. Ale kulometem je blbý, já bych to bohužel odpuštěl. Hele, možná to bude premium. Jo, je to premium. Premium. Není. Jo, je. Jsem 100krát rychlejší. A máme Jo, no jo, je to tady, že se vám dole vpravo úplně, tak tam máte 200 a to jsou v podstatě náboje. A tady vidíte teď, že když se napíšete premium do toho komun, tak se vám máte nekonečno. Nábojů, život teda bohužel ne. To by bylo docela. Tak a teď bychom vám měli začít ukázat tu základní výbavu. A tak, takže já vrátnu, no dobrý. Takže základní výbava, tady flamethrower, shotgun a fireaxe. Ukažte tam. Takhle vypadá ten hero se základní. Takže tam ty by měly být stejný, kromě shotgunu. Shotgun má to stejný. Jo, ano. No a fire. Tak to dělá, ale to už nevydává zvuk. No, takže teoreticky všechno stejný až na tu sekeru. No, to je taky stejně, ale nevydává to. No. No tak odpuštěj tohohle. A už je tuhle. A ještě tomu pušnutí, to já vám zopakuji, to dokáže vlastně vaše spoluhráče, když hoří a uděláte puš, tak je to uhasí. To je taky velmi dobrý. A nebo u snipera, když máte luk, tak tím plamenometem vlastně mu můžete zapálit ten šíp a potom, když ten sniper střelí do těch nepřátel, tak oni ještě k tomu nešlo. Ještě k tomu jsem dal 2. Veď blbý centry. Tam vždycky jako sní. What the fuck? To je takový blbý lvanky, jsem ještě nevím. To bude asi tím, že furt updateuju to video. Že teď by byl dobrý soldier, ale to je škoda. Na něm jsme hráli. To dobrý soldier. Prostě všechno navádilo. To opravdu. Je rychlejší. On je rychlejší, on je rychlejší. Dávám přezničení. Nic neposlali, že mě. Push. Vidíte, jak jsem ho pušnul? No, takže už budeme končit za chvilku. Takže... nevím. Tak dáme ještě pár kilů na ty sentrinky. Ano, ty zrovna kilily mě. To je jedno. Push je nabil. Push. No, dobrý mama. Aha, to je, ne, jo, já ho svím. Like a box. Ok, takže končíme, tak čau lidi, uvidíme se pak, zdar. Čau.